Je krátce po půl deváté, sledujete televizi Pětka a začíná snad váš oblíbený pořad Bulvárek. Souhrn toho nejzajímavějšího právě ze společnosti. Jdeme na to. Víme jako první, Zora Jandová přečítá svému nemocnému psovi pohádky. Uvidíte už za chvíli. Hostem dnešního Bulvárku bude zpěvák Marek Ztracený. Které světové celebrity se dostali do křížku se zákonem, to se dozvíte už za malou chvíli. Sledujte dnešní Bulvárek. Herečku Zoru Jandovou se nám podařilo vyspovídat na jedné charitativní akci. Zora je člověk snad tisíce tváří. Na jevišti hraje i zpívá, píše knížku pro děti a vede také kurzy tajči. Nás udivilo, co všechno dělá se svým pejskem a jak je možné, že vypadá pořád tak dobře. Herečka Zora Jandová vypadá ve 53 fantasticky a rozdává pozitivní energii všude, kde přijde. Štíhlou figuru si udržuje hlavně díky cvičení tai chi. Zora nám také prozradila, co ji nabíjí. Já si myslím, že je vždycky moc důležitý nejenom být u těch počítačů, u těch přijímačů, u těch televizorů a podobně, což vám samozřejmě přeju, aby tam byli, ale že je důležitý taky vlastně jako vylíst ven a vidět ty lidi, vidět tu jejich zpětnou vazbu, vidět tu reakci, to vás ohromně nabije. Potom dělám samozřejmě čínský bojový umění tai chi, takže to je taky taková jaderná elektrárna. A pak bych řekla, že moje babička, ta byla přímo atomovka. Zora Jandová se nám svěřila, že má nemocného pejska. A to budete valit oči, až se dozvíte, co pro pejsánka všechno dělá. Dostal kašel, takže jsme doma a čtu mu knihy. Já protože si potřebuji vždycky jako přečíst nahlas tu kapitolu a jsem doma sama, jo, tak nemám to komu číst, tak to čtu prostě tomu psovi. A teď jsem tam měla takovou pasáž, která byla trošku smutná. Já jsem jednu hrdinku nechala skoro umřít a tak jsem tak jako plakala, jak jsem nahlas četla. A ten pes prostě začal takže čtu i psovi, no. Zora Jandová kromě toho, že hraje a sem tam zpívá, píše knížky pro děti, ale její největší relax je kreslení. Naše reportérka Pavlínka dnes opět vyrazila do terénu a na koho tam nenarazila? Já vám jenom můžu prozradit, že je to vážně fešák. Jak jsem vám slíbila, tak i dneska už tady vedle sebe mám krásného hokejistu Ondru Pavelce. Ahoj Ondro, prosím tě, dneska tady bude focení pro Kapku naděje, pro dobrou věc. Jak se na to těšíš, jak ses připravoval? Tak já jsem se nepřipravoval vůbec nijak. Mně to bylo oznámeno včera večer, ale těším se, vypadá to, že tady je spousta dobrých lidí, tak doufám, že to bude příjemný a že si to všichni tak nějak užijeme a hlavně jsme tady pro tu dobrou věc a to je to důležitý. Ty budeš fotit i se strašně hezkýma holkama, jsem si tady všimla. Je to tvoje premiéra? Fotíš takhle často s hezkýma holkama? Tak často vůbec nefotím a to je jedna z mála akcí, na kterou jsem přijel a že jsou hezký, tak to jsem si všimnul, ale ještě jsem neměl tu šanci je poznat, takže uvidíme, jak to bude vypadat. Ty teďkom odcházíš z Liberce a plánuješ žít pravděpodobně do zámoří, anebo je tam ještě jiná nabídka? Tak je to pravda, já jsem se rozhodl, že tady pokračovat nebudu a že je ta možnost, že začne NHL a že odletím pryč, takže během příštího týdne bych měl odletět a potom uvidíme, že bude to do té doby, než buď se začne hrát, nebo ta liga ohlásí konec sezóny a potom to budu muset řešit a potom budu muset najít tam, kde budu hrát. Mě by ještě zajímalo, všude se o tobě píše, spekuluje, jestli má holku, nemá holku, ještě se píše, že chodí s miskou Terezou Chlebovskou. Co je na tom pravdy? Tak jediná pravda na tom je, že přítelkyni nemám. A s Terezou teda nic, jo? Jakože spolu chodíme, ne, nechodíme. A jak jsem říkal, já přítelkyni nemám. A máš nějaký vyhraněný typ holky? Ne, to nemám, to už... Ne, tato se mě ptají hodněkrát, nemám, to fakt záleží na tom, jestli si padneme do oka nebo ne. Já ti moc děkuju a přeju, ať ti jde dneska focení. Tak to byl Ondra Pavelec a zítra se můžete těšit na dalšího hokejistu. Tak třeba Ondrovi padla do oka právě naše Pavlínka, ale my jdeme dál. Populárního houslistu Michala Hejče jsme potkali na narozeninách módního stylisty Filipa Vaňka. Jeho originální vizáž rozhodně nešlo přehlédnout. Sympatický hudebník nám prozradil nejen, co všechno chystá, ale taky, že stále nemůže najít tu pravou.
Umělec Michal Hejč se čerstvě rozešel se svojí přítelkyní, se kterou mu to prostě nevyšlo. Co se přesně stalo? Když se člověk začne stávat známějším, tak už se na ně nalepují takový lidi, kteří jdou jenom za penězma, za jménem a tím to skončí. No. My jsme z Michala dostali, jaká ženská by u něho měla zaručeně šanci, takže holky, nastražte uši. Je to určitě charisma, já nemusím mít takový ty prvoplánový krásky, a ve vztahu asi takový ten klasický rodinný život. Ne, že bych se chtěl mít ženskou u plotny, to ne. Ale jo, ať je doma, ať se stará o děti. A... Vy jste chtěl teda už založit rodinu? No, už by jsem na tom měl mít věk taky. Umělec se nám také přiznal, že si strašně moc váží například spolupráce se zpěvačkou Celine Dion. Kde se vůbec setkali a jaké to pro něj bylo? No bylo to výborný, já jsem nejdřív byl strašně nervózní a když jsme se setkali, tak ona je úplně normální, přišla nenalíčená ženská, prostě klasika. Michal ještě do Vánoc chystá řadu koncertů, například v dalekém Rusku. Po novém roce se můžete těšit na řadu nových hudebních projektů. Marek Ztracený se před nějakým časem opravdu ztratil, aby se vrátil v plné síle a s novým albem. Kromě toho je už taky tatínkem. Je naším hostem ve studiu a máte se na co těšit, ale ještě předtím si ho dostatečně připomeneme. Marek Ztracený se na české hudební scéně objevil poprvé v roce 2008. V tomto roce vyšel i jeho první singl Ztrácíš. Díky dalším písním Něco končí a Levná instituce se definitivně dostal do povědomí posluchačů. Hostoval na turné Anika a má ze sebou i samostatné turné. O Markovi se toho napsalo už hodně, ale na titulky bulvárních časopisů se dostal nejvíce v souvislosti se svým synem Markem. Toho má se svou bývalou přítelkyní moderátorkou Marcelou Skřivánkovou. Po krátké známosti se rozešli a následně přišla zpráva o tom, že Marcela je těhotná. Jak se Marek k neplánovanému těhotenství své přítelkyně postavil a jaké měl pocity, když se syn narodil, jak se na výchově syna podílí. O tom všem a dalším bude Marek vyprávět už za chvíli. Zavítá totiž do dnešního vydání Bulvárku. Ano, je to tady můj dnešní host, hlavní host Marek Ztracený. Marku, já tě zdravím. Ahoj, ahoj. Ahoj, dobrý večer. Tak, naše detektivní kancelář trošku stopovala. Marek to tady napjatě na to koukal a poslouchal. Pojďme to trošku uvést na pravou míru. Jak to teda přesně je? S Marcelou jste spolu nebo ne? S Marcelou jsme spolu, žijeme spolu, bydlíme spolu a vychováváme našeho krásného, překrásného syna Marečka. Takže v podstatě spokojenost, dá se říct. No, úplná, tak samozřejmě tam to bylo i trochu z rozumu, že jsme potom se dali dohromady, odstěhovali jsme se na Šumavu, ale myslím, že jsme jako udělali kus práce. Že nám to docela jako klape, mám z toho dobrý pocit. Mě by přišlo hloupý prostě malýho povozit jen za 14 dní někde v kočárku, to není otcovství. Jak se cítíš jako táta? Mně se vždycky líbí, že když se jednou za čas potkáme na nějaký akci, tak si jako hrozně ukazujeme na těch našich telefonech ty fotky, protože mám pocit, že mý dceři jsou dva, Marečkovi rok a půl nebo taky pomalu dva. Tak super, takže jsou podobně starý. Jak se cítíš? No jsem hrozně pyšnej, já jsem věděl, že to je skvělý jako mít rodinu, ale nevěděl jsem, že to je takhle skvělý. Tak mi to zaprvé to hrozně nabíjí, prostě jsem nadchnutý, všechno ostatní teďkon už je jedno. Jako, když se bude dařit, tak jako super, že jo, v tom, co dělá v té kariéře. Ne, není to jedno, ale prostě je to něco víc, je to prostě tak ještě vole. Ta jasně daný jednou úplně jasně daný a on je fakt kouzelný, ještě k tomu má se mu trpělivost, tak to je dobrý. Marku, pojďme přejít k hudbě, konec konců proto seš tady. Leží tady přede mnou nejnovější CDčko, já ho takhle ukážu pěkně na kameru, kluci si to zkusej přebrat. Moc se mi tam teda líbíš v podstatě na tom obalu, kdo to fotil. Byl to Lukáš Dvořák, Lukáš Dvořák. Známý fotograf. Já jsem to vlastně fotil poprvé a bylo to docela fajn práce. Já vždycky na těch fotkách teda vypadám líp než ve skutečnosti. Ale buklet se povedl, z toho mám dobrý pocit. Teda. Tak buklet samozřejmě holčičí záležitost, tím jsem začala, to jsme probrali. Pojďme trošku k desce, co na ní lidi najdou. Ta deska se jmenuje V opilosti a tak trochu vlastně ten název je správně. Jo. Ono to odráží opravdu ty dva roky před tím, co se žádná deska nevydala a tak trochu se vlastně ustoupilo z toho, z té naší formy, co byla. Nicméně je to deska, kterou jsem dělal jenom já, žádný producent, prostě všechno tam je moje, je to s mojí kapelou, s kterým jezdím hromady koncertů. Ty jsi se vyděsila, já čtu teda skladby, že názvy Káva a sex, sex, ex, ano. Nebudu ti děvkou, v opilosti a tak dále. No, je to jako já, když jsem si to četl, když jsem to měl poprvé v ruce, tak jsem taky byl takový zaražený. A nicméně to není tak, jako vypadá, třeba v opilosti není o tom, že někdo někde zvrací opily a tak, ale je to o vztahu nějakých lidí. Já neumím moc mluvit o svém soukromí, ty to víš, ale umím o tom docela dobře zpívat, myslím, takže to všechno na té desce jako je.
Neštve tě někdy, Marku, že lidi stále chtějí ten tvůj zásadní hit, ztrácíš v podstatě, když někam přijedeš se svojí kapelou, vyjezdíte, že jo, všichni takhle. Taky mylný je, že si lidi hodně myslí, že stačí tobě keyboard nebo klavír, aby si někam přijel, tak ty máš radši asi hraní s kapelou. Takže za první určitě, já jezdím naprosto výjimečně, ojedinil jenom sám, když je nějaká třeba charita, kde opravdu nejsou peníze, ani době samozřejmě nechtěl v té síly. Ale jinak jezdím jenom s kapelou a jezdíme strašně moc. A co se týče toho ztrácíš, tak já jsem rád, že to bylo samozřejmě, ale občas to mám plný zuby, když prostě někdo řekne, tady to, co říkáš ty, jestli to je jako jediný hit. Není, ty ostatní písničky byly třeba i hranější, ale prostě jsme takhle a díky bohužel nás ten zatím ten jeden hit. Já mám pocit, samozřejmě to někdo nedosáhne na to celý život, že se to hodně hraje i na svatbách. Víš, že to je taky velma, velmi jako taková emotivní píseň a holky to mají strašně rády. Já jsem si tenkrát, někdo si nás pozval na nějaký hrad na svatbu a chtěl zaspívat ztrácíš a něco končí. A mě to přišlo jako docela. Něco jiného zase začne tam máš. Víš, to je zvláštní, ne? Třeba končil s holkou a bral si tu dotyčnou. Třeba tam šli prostě ty svatebčaně, já jsem zpíval něco končí. Ztrácí se z paměti, no. Ztrácí se z mojí paměti, je to divný. Hele, tam samozřejmě nechybí ani duet s Martou Jandovou, je tomu tak. Ano. Tomu se daří jak? Tak tomu se zadařilo v zásadě dobře. Měli jsme to skvělý odezvy a hlavně pro mě to bylo super období, protože Marta je prostě skvělá a umí věci, které já vůbec neumím. A když jsme byli v tom studiu, tak jsme si užili docela zábavy. Myslím, že to na té písnice je dost poznat. Hrozně jsem si ji oblíbil. I ten klip je povedený. Marko, jak se díváš na konkurenci v hudební branži? My máme v té moderátorské modelky, samozřejmě v modelkovský. Ty určitě taky, takový David Dale a tak dále a tak dále. Co konkrétně, když ti řeknu tohle jméno, je to pro tebe konkurence nebo ne? No, mě překvapuje, že už jsem asi na pátém rozhovoru za poslední týden a všichni se na to ptají a mě už to začíná svým způsobem štvát, jestli on to tam někde jako... Tak jestli... pak vynadáš, až vyjdem ven. No a jestli on má nějaké... Ne tobě, myslím jako jemu, víš, že často slýchám, že furt se o mě něco baví. Za první mě to hrozně nebaví se o něm bavit, za druhého nevnímám, že bychom spolu byli konkurence. Jste jako... se někdy setkali? Jako jo, setkali jsme se samozřejmě, že jo, jako občas jako slyším v rádiu, já ho vůbec jako neocuzuju, no, pak jestli to jako baví, co dělá, tak je jenom, ať jako je to nás co nejvíc těch interpretů, ale ať o mě nemluví, protože mě to vůbec nebaví se k tomu vyjadřovat. OK. Marku, poslední dotaz. Vždycky jsem tě dřív vídala tak jako, jak pluješ tou noční Prahou a jako mejdany a ženský a drinky, pak jsi se stáhnul, v podstatě žiješ v Železný Rudě. Je to takhle lepší, dá se zvládat tady ten hudební biznis i z téhletý vzdálenosti? No dá se to zvládat, akorát je to strašně špatný, protože ta Železná Ruda je hrozně daleko, takže sedím furt v autě, připadám si spíš jako řidič. Kolik kiláků denně dáváš? No 360 minimálně a průměrně tak 5 kilo. No. Ale nicméně jako je to lepší, tak já bych se tady v té Praze zabil, nejspíš to už jsem jako bylo napováženou, že já to mám rád tu společnost a hrozně rád se bavím. A takhle, jak musím hodně řídit, tak jako nepiju. Teď jsi za tatínka. A jsem za tatínka, už si rozmyslím, jestli mám přijet ve 3 ráno domů, prostě po koncertě, nebo 7 ráno a spát do 4 a malýho v hodinu. Ale samozřejmě zase nemůžu tady jako si vymýšlet, ale hád, mám to celkem rád furt ty pařby. Jasně, jasně, jednou za čas. Pojďme to uzavřít tím, kde tě lidi můžou vidět a zmiňme webovky, kde si můžou potom najít termíny koncertu. www.marekpomočkastracen.cz a jinak na Facebooku, kde máme Marek Stracen závorce Sony Music, tam máme všechny naše odkazy, dáváme tam videa a tak. A Facebook spolehlivě. Facebook je nejlepší, ale zapomněl jsem, na co jsi se ptala jinak už. No, ptala jsem se, jestli kde v podstatě tě lidi můžou vidět, to jsme řekli, že budou ty webovky. Na těch Facebookách. My teď máme pauzu, protože to léto bylo opravdu náročné na to nahrávání, ale myslím, že na začátku roku to zase rozjedem, tak doufám, že budete při tom a těším se na vás. No, díky moc, díky za to, že jsi byl naším dnešním hostem. Marek Stracený. V každém bulvárku mapujeme i události ze zahraničí. Hvězdy nemají jednoduchý život. Ani si nemůžou vyjet na kajaku, aby je někdo nefotil. Pokud chtějí potlačit svoji vlastní identitu a stát se třeba panenkou Barbie, kde kdo se tomu diví. A taky se jim může stát, že se celý svět bude bavit jejich postelovými hrátkami. Že se úplně neorientujete, dívejte se. Bývalou členku dívčí skupiny Spice Girls, zpěvačku Mel B, pronásleduje fotograf. Minulý týden ji ohrozil během plavby na kajaku v Sydney. Známý místní fotograf tak dostal zákaz se ke zpěvačce přiblížit na méně než 50 metrů. Ten se ale ke kauze vyjádřil s ledovým klidem. Prý bude zpěvačku pronásledovat a fotit i nadále. Jen z větší vzdálenosti a asi si bude muset koupit lepší objektiv. Darbák jeden. No ale aspoň už nebude Mel B převracet kajak. Barbie, světově nejznámější a nejprodávanější panenka. Určitě jí miluje spoustu holčiček, ale žádná ne tolik jako 21-letá Valerie Luklianovová z Ukrajiny. Ta se už v pubertě rozhodla, že chce vypadat právě jako panenka Barbie a svůj sen dotáhla k dokonalosti. Nechala si totiž kompletně přeoperovat obličej k nepoznání. A je to teda síla. A co na to Valerie? Hrdě prohlašuje, že dosáhla svého. Chytrá holka, jako od Mattela.
Zpěvačka Katy Perry je sice katolického vyznání, ale podle všeho je to pěkná divoška. Její bývalý manžel, britský komik Russell Brand, totiž prozradil, že spolu provozovali role-playing, tedy předstírání různých rolí při sexu. Russell pak dokonce poradil princi Williamovi a Kate Middleton, aby to zkusili taky a zahráli si na Francouze. My sice nevíme, jak si Russell a Katy Perry hráli na Francouze, ale zní to docela zajímavě. Pavlína Němcová je jedna z našich bývalých uznávaných top modelek. My jsme ji vyspovídali a zjistili, kam budou její kroky směřovat v budoucnu. Herectví, modeling nebo něco úplně jiného, Pavlíno? Pavlíně Němcové byste 38 let rozhodně nehádali. Vypadá úžasně a tělo má teď samý sval. Přispěly k tomu tréninky v taneční soutěži, ze které však navzdory profesionálnímu výkonu vypadla jako první. A velmi jí to mrzelo. Tak na někoho prostě to muselo padnout a hold jsme dostali nejméně hlasů od diváků, no, což nás samozřejmě mrzelo, ale tak to má být, to je ta soutěž. S tancem Pavlína rozhodně skončit nechce. Hodlá se mu věnovat i přesto, že má plné ruce práce se svou hereckou kariérou. V Čechách se zatím jako herečka neprosadila, ale v zahraničí má kariéru už slibně našlápnutou. Role v českých filmech, které mi nabídnuty nebyly, takže nevím, možná mluvím špatně česky, nebo já nevím. Nicméně zatím stále mám víc těch příležitostí takhle buď ve Francii nebo v Americe a pak, že pořád se tomu věnuji tímto způsobem. Modelka již několik let randí s podnikatelem Milanem Vopičkou. Má 20letého syna a dalšímu potomkovi by se určitě nebránila. Děti určitě, abych si moc přála ještě stihnout, aspoň jedno určitě. A tak doufáme, že se poštěstí a že to přijde. A jaký by měl být ideální muž? Měl by mít srdce na dlani a být ženě oporou. Snad tady takového má a daří se jí jak v pracovním, tak i v osobním životě. Mým dalším hostem ve studiu je jeden z nejznámějších fotografů, a to fotografů českých a možná už nejenom českých celebrit. Martin Buček. Martine, já tě zdravím, dobrý večer. Ahoj, dobrý večer. Martine, jak dlouho to trvalo, než jsi se stal uznávaným fotografem celebrit? Kdo ti v začátcích pomohl? Hodně Eva de Castello mi pomohla s dohazováním nějakých dalších celebrit. A nevím, zda jsem uznávaný fotograf, ale tak už mám snad. Tak vyhledáváme tvoje služby a tak dále. Děkuju. Uh-huh. Já poprosím naší režii, jestli si můžeme promítnout na naše plazmy a samozřejmě to poskytnout i divákům fotky Martina, aby lidi viděli. Tak tady vidíme Helenu Zeťovou. Jaká byla spolupráce s Helenou? Ona bývá hodně taková... Ostrá. Ostrá, přesně jo, tak. Jo. Tak na tyhle fotografie, které nakonec myslím, že jich je pět, jsem měl 7 minut přesně. Ona přilítla a řekla, mám na vás 14 minut, včetně stylingu. No a díky tomu, že jsem zvyklý fotit opravdu rychle, tak teda něco vzniklo a snad se na to dá koukat, ale teda to bylo opravdu turbo focení. Zažil jsi vůbec někdy nějakou celebritu, která byla velmi, velmi nepříjemná, že se ti s ní opravdu špatně pracovalo? Až tak bych to neřekl, ale Dominika Mesárošová je trošku dirigent, jako, dá se říct, jako hodně. Pro dobro projektu máš pocit? Ne. Dobře. Teď tady máme překrásnou fotku, že tě přerušuju Majdy Bočanový, která si myslím, že je moc krásná, jedna z tvých opravdu povedených. S Mahulenou asi je radost spolupracovat. Hrozná sranda. Absolutní mega sranda. A co jsem opravdu šokovaný, je to nejžádanější z mých celebrit, jakoby ze strany časopisů a různých firemních prostě ročenek a tak dále. Majda Bočanová, tak tu jsme viděli, pak mám pocit, tady to je taky moc krásná fotka. Myslím, že i Katka Brožová, že jo, se nechávala tebou fotit. Ano, Katka pro film. Jak jeden se s Katkou dělalo? Český. Ona se bála, že ty fotky nebudou dobré, protože mě neznala a zdálo se jí, že jsem byl takovej vnucený fotograf. Ale nakonec si nechala udělat dokonce set karty z mých fotek a byla nadšená, myslím si. Takže fajn. Jak je to vůbec u celebrit? Přijdou připravené nebo naopak máš pocit, že má někdo takový ty hvězdný manýry, které jsou trošku za hranou? Teď tam je zrovna moje fotka, tak mluvíš já, o sobě? Že by já? Ne. Ne, tebe vynecháme zatím. Já si myslím, že celebritama se fotí hůř trošičku, protože oni mají pocit, že jsou jakoby už znalé ty věci víc a my se nechají navigovat mnou. A pak někdy, když se to podaří občas je ponavigovat, tak ty fotky se jim nevyzlíbí, ale to už je pozdě. Martine, každý fotograf má svoji nějakou charakteristiku, jakože rukopis. Co podle tebe je právě tím tvým jako svébytným rukopisem? Poslouchám o sobě, že fotím sexy fotky. Já bych se toho sice rád zbavil, já bych rád, ano, přesně, to je odborný název. Já bych rád postoupil někam výš, ale se toho nemůžu zatím zbavit, tak snad se to podaří někdy. Do toho fashionu nebo někam trošku jinam. Já si myslím, že jo. Jaká fotka je tvoje nejslavnější?
Nejslavnější, můžu být upřímný? Uh-huh. Nejslavnější moje fotka je fotka tebe s Kazmou Kazmičem, kterou jsem vyfotil na jedné lodi v Rakousku. To je pravda. Prosím, pěkně mobilním telefonem. Teď jsi mě trošku dostal. Teď to je to. To musíme uvést na pravou míru. Já v tu dobu jsem byla v rozvodovém řízení a na Facebooku jsme si nešetrně dali s Kazmou fotku. Mysleli jsme si velmi naivně, že si ji nikdo nevšimne. Fotil jí tady mistr, který k tomu napsal vtipný koment a v podstatě, když propukla ta porozvodová moje mánie mediální, tak první, co všechny noviny vytáhly, byla tady ta fotka, že ona je to tvoje nejslavnější fotka na fotce na mobil. Mimochodem všechny bulvárna média. Aniž by ti dali peníze. Dali peníze, takže vlastně dlužej hodně peněz, myslím si, a jim pak zavolám po vysílání. My ti to pak s Kazmou dáme, no. Děkuji. Pojďme se trošku vrátit k tvý práci, vidíme další krásnou fotku. Eliška Bučková nebo se pletu? Eliška Bučková, nesmírně zlatá holka. Dělá se s miskama dobře? Máš pocit, že ty holky umí se postavit před foťáka? Byla možná jediná miska zatím, spíš mám jako moderátorky herečky a trošku jsem se bál, říkám si, miska to bude něco nafrněného, strašného, neschopného. Přesný opak, hrozně milá, zlatá, absolutně super spolupráce. Jako opravdu vzpomínám na to v dobrým. Martine, jsi jako fotograf hodně drahý, můžou si tě dovolit i třeba holky, které na nás právě teď koukají a chtěli by mít prostě krásné fotky, a nebo si všichni myslí, že je to záležitost pouze pro celebrity a vy zkrátka ani normální lidi neberete? Já nafotím úplně každýho, kdo možná zaplatí. Naopak, někdy jsi mě říkal soukromě, že tě baví i víc ta normální holka. Ano, která určitě, z toho má velkou radost. Určitě tam má z toho radost, nechá se víc vést, navigovat. Akorát drahý pravděpodobně asi jsem v intencích, které považujeme normálně za drahé. Jsem takový český průměrný plat. Drahý profesor. Je moje cena. Martine, díky moc, díky za to, že jsi byl hostem Bulvárku. Martin Buček. Děkuji. Extravagantní chování k imidži hollywoodských osobností prostě patří. A nezřídka se kvůli tomu dostanou i do křížku se zákonem. My jsme pro vás vybrali 3 celebrity, které nejčastěji skončily v želízkách. Americká herečka a zpěvačka Lindsay Lohan je u soudu jako doma. Rebelka se prostě nehodlá vzdát pohodlné cesty autem domů po večeru stráveném v opojení alkoholu a drog. A tak nepoučitelná rebelka skončila už 5x v želízkách. Jízda pod vlivem není jediným deliktem této povedené slečinky. Nedávno byla odsouzena za krádež zlatého náhrdelníku. No má to ta holka vůbec zapotřebí a trest? 360 hodin veřejně prospěšných prací, a to v márnici. Dědička hotelového impéria Paris Hilton má se zatykači stejně bohaté zkušenosti jako její kolegyně Lindsay Lohan. Kromě toho, že si často a ráda zapálí marihuanu, si také ráda přihne za volantem. A právě kvůli řízení v opilosti byla v roce 2007 odsouzena k 45 dnům vězení. Nakonec strávila za mřížemi pouze 23 dní. I tak to pro ni byl velmi traumatický zážitek. Poslední z hitparády průšvihářů je boxer Mike Tyson, přezdívaný také nejhorší muž planety. Tyson byl přitom před svými 30. narozeninami zadržen 38x, většinou kvůli drogám a obvinění z napadení. Nejdelší trest si věčný potížista odseděl začátkem 90. let, kdy byl odsouzen na 10 let za znásilnění. Nakonec ale strávil v base jen 3 roky. Dnešní Bulvárek je u konce, zítra se můžete těšit na mého kolegu Antonína a já se na vás zase budu těšit někdy příští týden. Mrkněte se na díly, které jste neviděli, na www.5.cz. Zdravím vás a hezký večer.